Ahoj, já jsem Suplies a rozhodl jsem si, že budu natáčet na YouTube. A budeme točit asi minihry z Minecraftu. A Agario a s pár kamarády, třeba s jedním kamarádem se spolažákem, jaký je tady se mnou. Ahoj, ahoj. A teď si jdeme zahrát Super Paintball. Moc ho nehraju, ale není to špatná minihra, jsem zjistil. Tady kurník nikdo není, tak se podíváme najdeme na jiné lobby, počkejte. Lobby, ne, tohle ne, to se nám nelíbí. Třeba sem. Tak, jdeme. A ještě tady můžete podívat, že tady si fakt hrají s parkourem. Mají tady rádi parkoury i příšery. A největší sranda je, že si tady můžete skákat takovým velkým dvojklikem. A můžete si dát na sebe i krávu. Jestli to vidíte, mám na sobě krávu. Jdi pryč, vošklivá krávo. Tak a teď si jdeme zahrát. Doufám, že tam někdo bude. Tak. Hurá, teď už jsme tu a teď si sem vybereme kit. Tenhle jsme si už nakoupili a našetřili. Nevím, jakým týmu nebudem si přihlašovat, necháme si překvapit. Za chvilku to začne, zatím si všimnete, že tady mají krásný nadpisy a něco se tam hejbe. A teď si místo mě zahraje můj kamarád, jaký je anonym, a dozvíte se to v příštím díle. Tak jdeme na to, jsme červení. Všichni jsme se rozběhli. Jestli vás tato hra spočívá o tím, že máte takový střídejte... Prostě Super Paintball. Ano, ale lektvarama se tady oživíte. A kdo neví kde? Co je paintball? Tak ten si to najde na Google. Modrý! Ano, po mně! Už po mně! To se ti povedlo. No tak jsme trošičku zastavení, ale to nevadí. Můžete si prohlídnout Supliesovou hlavu. Ale jestli se všímáte, modří prohrávají. Tak už ne, no. Ale já jsem se oživil! Ale mi nemohl! Ale stál vedle mě a to byla chyba, dámy a pánové. Myslíš, že se? Žiješ? Ale už mě zase znovu oživil a já potřebuji uniknout. No dobře. Výborně. No, střílej. Pozor, oživo. No, tak To fakt nejde prostě. No, tak to je Hej, ale my jsme vyhráli. Ne, my jsme prohráli, my jsme byli red. Bože. Tak je vidět, že opravdu to neumíme hrát. Například já. Tak, Supliesi, jdeš na to. Já ti dám. Ano, umíme hrát. Tak si bereme tenhle divný kit. Jinak, jestli se podíváte na tabulku, tam máte, kolik je tam hráčů, kolik máte zatím peněz, jsem chudý jako bezděk, co se dá dělat, kvůli tomu, že jsem si tady utratil ten kit. Jinak budu natáčet zvláštní videa, teď budu možná, hodněkrát bude Agario, minihry třeba Annihilation, Bed Wars, to nevím, Bubble to určitě. A další hry asi taky nějaký. Ale nevím, možná to budou i Bulanci, jestli je znáte. Ano, je to podle někoho kravina, ale mě to baví, je to pěkně stará hra. S tím starým jde dělat parkour. Ne, mi parkour. Až tady. Parkouristé. Počkej, hele, jsme modří. Já jsem chtěla být modrý. Uvidíme. Je nás 8. A co tady dělají za divný pohyby? No to nevíme. Jdem se na ně podívat. OK, let's go. No jo. Tuhle mapu jsem ještě nikdy nehrál. Ale je úžasná v tím, že tady jsou rohy. Červená, no tak tady se zelenými, nebo co to je za barvu. Taká vyblitá modrá. Bacha, levá. Oživo. Pojďme tam. Tak to je jako... Jo, počkej, to byl červený. To je trolský. Tak to jsme prohráli, jde vidět?
Dáme si ještě 2 hry a tohle video bude za chvilku končit. Ještě se tady jde zahrát jednou kamarád a tohle video asi bude všecko. Jakým chceš být týmu? To je v celku jedno. No, bude to moje druhá hra, tak doufám, že se mi trošku víc povede, než ta první. Červený. Že my jsme černý. Nic proti rasismu. Nepřekážej. OK, let's go. Go, zákopy. Tak Ty jsou nejlepší. Jsem se narazil úplně omylem, teda to jsem nechtěl. Pryč. Pryč a pryč a chodím pryč. Hele, oživ je tam, vidíš to? No a nebo uteč. Jsi jediný skoro. Já myslím, že jsem ho zabil. Lekvar, tak. Lekvar. Oh my god. Ach jo. Ty jsou na nás naštvaný, asi jde vidět. Dneska to bude asi všecko. Ale... To bude asi z našeho videa vše. My se s váma loučíme a dávejte odběr a like. Zdar!